we got bad blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. Cause baby now we got Jsme na nádraží, čekáme na vlak. Tady Linda to zakotvila, tamhle naše rodiče, no. Tady máme Terku s Niky, zamávejte, jste tam vidět, že jo. No. Máme Ondráše, no, hezký, moré. Tady jsem já, no, nějak jinak. Tady máme... Teď co, Terko? Právě jedem na nádraží, nebo sousedem. A proč to svítí? Může tam je blás. Máme to polí do očí. A pojedeme vlakem hezky do Teplic. Na tálo. Já to přiblížím. Ze spoda to se nedělá. Už to točí, jo? Dobře, tak jo. Tak dneska... Já budu točit. Já budu točit, já tam nechci být. Ne, Míšo, máme tady novýho člena vlogísku právě teďka. Míšu Kaplana. Ježišmarja. To bylo teplý, co? No, bylo trošku teplý. To jako není zimního. Tak to se vystřihne, ale všechno vždycky, co se řekne, že se vystřihne, tak tam pak je. Takže jdeme na Lázeňskou a trošku mi byla skupina, podívejte se, kolik nás je. Trošku jsme postráceli na všech soutěžích teď za celý půl rok. No, takže teď jdeme, kam to jdeme? Na tramvaj jdeme. A jdeme na nádraží a z nádraží vlakem jdeme do Teplic. Počte to nikdo už nemůžu. Ahoj. Jdeme na tramvaj. Užijeme si Lázeňskou. Budeme tady na šutrech tancovat určitě, to bude pěkný. Ahoj. Ahoj. Tak máme tady další vlogísek, už jsme nedá na Lázeňský. Už jsme vystupovali, potlesk byl veliký, jak jinak. No, už jsme skoupili jsme si hrášky. Bolí záda. Záda bolí. Bolí všechno, máme všechno odřený, z té země, nevadí. Co ty Niky, tady jde do telefonu je, sorry. A ty víš, to jídlo, všude jídlo. To je strašný. Jídla. To tam dej. Nedá. Jídla. Ne. Ondráši. Já nic nemám už. Jsme hezký, no. Ty děle. Jo, Meko. Jsme to tady zakotvili, takhle u galerie. Jsme ušli. A ještě jsme nevíme, v kolik půjdeme domů, nevíme, v kolik na videovlog. Víme, v 18:21. 18:20 něco, ne? To už se to je, to. My máme školní Hlad, budeme si koupit nějaký jídlo. Já bych chtěla langoš. Já se dáme se. A to je lepší tady, ne? Takhle. Debaty o jídle. Pozdě. A proč jsme se když to akorát? Stojí ve Prodě na langoše. Tady naše langoše. Všichni máme hlavě. Tak co, Niky, co si dáváš ty? A co ty, Tarko? Langoše. A mám takovou... Hey baby, when we are together, doing things
be love. Every time you need